Dobrá! Honzo! Neskurvi to lepá! Sama. Wow! To je masakr! Když vole, mi to rybí oko, kurva, tak to mám celý. To! Krásný, jo. Kus prdele v zadku. Dívej, on má svůj skrum. Ty pičo. Našla mi se. Zík, ty vole. Masakra. Ty vole. Tady, to je dobrý tek. Už to zlo. Čo můj vole. Jo. Máš všechno? Vole. Ta byla vysoká. Tak to byla dobrá. Je 120 kůma. To je vole. Celý. Jde tlačka, vole. Fuj, to smrdí jak vole. To je, že?